Čau čau lidi, zdraví vás opět Jájaček a já vás vítám u druhého dílu z hry Cobra 11 Nitro a v minulém díle jsme skončili, myslím, že u těch pankáčů, takže doufám, že to je ono. No, uvidíme. Tak. Dojeti rychle na místě nehody, než se tam vybourají další auta. Jo, tak tuhle misi už jsme dělali v minulém díle. No, takže to už jsme dělali v minulém díle. Ano. To už jsme dělali, ne? To je divný. Tak my musíme ještě udělat. No ok, no. Tak ji uděláme ještě jednou. Dobře, no. Dojeti rychle na místo nehody, než se tam vybourají další Tak auta. ji uděláme ještě jednou, no. Tak to uděláme ještě jednou. Tak. Oh. Nějak se mi to laguje, už je to dobrý. Tak snad už řídím líp. Už jsem se to trochu naučil od minulého dílu. Výborně. No. Něčím chvilema se počítá. Tak super. Pardon za rýmu. Mluvám se radši předem. Protože... Skill. No, omlouvám se radši předem. Protože jsem se zapomněl vysmrkat a kvůli smrkání nebudu stopovat video. Budu se to snažit prostě vydržet. Omlouvám se, tak musím. Ono se mi to asi neuložilo. Jak tak nad tím přemýšlím, tak se mi to asi neuložilo z minulého dílu, no. Tak už by to měl být brzo cíl, ne? Ale my si musíme zvládnout rychle. Ty pankáče musí dát na první pokus, sorry, kámo, sorry. Zatraceně, tak nevím, jak tohle vysvětlíme šéfové. No to taky nevím, no. To je průser, neburazme kolegovi auto. Hele, už máme jenom 29 vteřin. Spívám, doufám. Za tolik chyb jsem neudělal, ne? Takže by to mělo být v klidu. Měl bych to stihnout. Tak kde je ten cíl? Začíná tu být pěkně horko, tak co, jdeme na to? Výborně, tam je cíl. Tak, super. Takže se to stihli. Ještě 6 vteřin rezerva. Tak. Super. Rovnou se vrhneme na tyhle pitomí pankáče. Dáme si lehkou obtížnost, protože aby jsme to zvládli co nejrychleji. Pankáči pitomí, zastavte jejich závody a dostaň se dřív do cíle. Tamhle je máme. Výborně, teď nám to jde. Tihle chlapci mají policejní záznam dlouhý jako toaleťák. No, tak jsem to možná, že jsem to
Omlouvám se, to fakt musím opakovat, protože když už to tak z začátku Pankáči pitomí, zastavte pokazíme, jejich závody a dostaň se dřív do když cíle. už to tak ze začátku pořádně pokazíme, tak už to pak nejde. Dobře, teď je řada na tobě. Neboj se, já to doženu. Tak jo. Pankáči pitomí. Už si pro vás jedu. Tak snad je teďkon doženeme už. Ale Dobře, teď je řada na tobě. jsou pořádně rozjetý, to je super. Výborně, doháníme je všechny. Výborně, máme jednoho. Tak. Máme druhýho. Super. A je to zase. Dobrý, ještě pořád jdeme. Zatraceně, tak nevím, jak tohle vysvětlíme šéfové. Ještě pořád můžeme vyhrát, to nebyla zase tak velká chyba. Ještě nám 4 zbývají, myslím, nebo 3. To teď nevím přesně, ale ještě pár nám jich zbývá, no. Dobře, teď je řada na tobě. Doháníme druhýho. Máme ho. Máme ho. Mám stejně auto jako Ti já. magoři jezdí jako ďáblové. No, tak teď už si nejsem tak jistý, jestli... No, jsou tu před náma. To bychom mohli stihnout. Výborně, výborně. Tak jo, jsme druhý. Ještě dáme toho blázna, máme to, jsme první. Ještě pak dojezd do cíle, jo. To bude taky něco. Zatraceně, tak nevím, jak tohle vysvětlíme šéfové. Proč tam tohle dávají vůbec? To mě vůbec nezajímá. To zaplatí. Semír. Ajajajajaj, už jsem ho ztratil. Musím začít řídit pořádně. Rychlost, rychlost. Tihle chlapci mají policejní záznam dlouhý Jako toaleťák. No, to už jsem říkal. Prčic. Další nehoda. Tamhle jsou. Tamhle, poslední. Červená. Je, no. Dobře, teď je řada na tobě. Jo. To jsem si taky všiml. Oni. Ale to byl on. Hustý. Jsem se ani nevšiml, že to je on. Tak jo, jsme první, no. Tak teď nám to jde. Hlavně to zvládnu tady to, hlavně to zvládni, já nevím, že to zvládneš. Jsi přece šikovný na tak... Ne. Uni. Tak za to vám daňoví poplatníci poděkují. Nechcete vystavit účet? Mám nervy v kýblu teďkon, protože se bojím. Hodně se bojím. Je předjede. Bylo to opravdu nezbytné? Jo, bylo to nezbytný. Hodně to bylo nezbytný. Výborně. Výborně. Otoč to. Super. Teď nám to jde. To předjedu tady. Super. Tak. Teď by tu měla být už jenom rovina. Jak je to dlouho do cíle? Jsou v cíli. Pane bože.
Tak jo, máme pankáče. Super. Výborně. Tak jo. Tak jo, záskok za sanitku. Jdeme na to. Bročky, jdeš za lesku. No. Sám jsem na sebe. Co nejdříve na místo předání. Každá vteřina tu má cenu zlata, ale nesmí se mu po cestě nic stát. My měli být vybavené taky. Ještě, že to jede také dobře. Do těch kopců jede docela dobře ta záchranka, jako. Pozor. Hýbáte tam, kam nemáte, hoši. To zas oddělení zavalí hromada stížností. Fakt se moc omlouvám za tu rýmu. Víte, jaký je to, když máte rýmu. Dnešní díl bude srkavej. Tak, tady se musím nějak vecpat. Kamaráde. Výborně. Tak. Nejhorší je to, že jsem se ani kapesníky nepřines. Pozor, pozor, pozor. Proč mi neuhýba jako ve skutečnosti? Spíš se mi sem jenom pletou. To je všechno, jo. Tak to bylo lehké, ne? Tak to dáme ještě jednu. Dobrá práce, splněj si naděje. Ještě malý. Tak jo, super. Tak jdeme. Tak dáme ještě jednu misi. Tak jo. A jedem za Sedmíra, ten mě baví. Tak. Kam mám jet? Ty lidi. Kudy teď? Tamhle ta značka. Banka je v bezpečí. Tak jdem dál. Ježíš, mě to teda jde. Tady ve městech to je hrůza. Zabiju půlku občanů, než se tam dostanu. 7 je jich? Tak to bychom si měli chvátnout, ale... Prostě už. Banka je v bezpečí. Tamhle na to. Hlavně nepřejiždí lidi, jo? Semíre. Tady není zkratka? No tak. Jakž tak. No nic, já si myslím, že tohle už asi bude dost dlouhý díl. Takže já už bych asi tady to
nechat Zatraceně, tak nevím, jak tohle vysvětlíme šéfové. na další díl. Takže já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like. Pokud ještě nemáte odběru, co ze mnou určitě dejte odběr, budeme strašně rádi. Já vám děkuju, že jste slyšeli toto video. Mějte se hezky, čau čau.